Jednoduché konstrukce pomocí kružítka, cvičení 3, přečteme si zadání. Podle zadání rýsujte do sešitu. Narýsujte přímky P a K tak, aby platilo přímka P je kolma s přímkou K. Náčrtek na začátku, čili přímka P je kolma, to znamená, že svírají pravý úhel s přímkou K. Výborně. To byl jednoduchý náčrtek, dám se do konstrukce. Tak, nejdříve přímku, no to je krátké pravítko, to si trošku protáhneme, takhle ještě a pěkně dlouhá přímka, přímka P. A já mám narysovat pravý úhel. Tak pravý úhel já dokážu velice jednoduše narýsovat pomocí trojuhelníku s ryskou. Ale tady se dívám, že trojuhelník s ryskou nemám připravený, ale mám připravený, připravené kružítko. Hm. Tak se asi po mně chce, abych to narýsoval pomocí kružítka. Tu druhou přímku, která má být s přímkou P kolma, mají svírat pravý úhel, no, tak se do toho dám. To znamená, že já si musím zvolit dva body, vytvořit nějakou jakoby úsečku a musím vzít do kružítka poloměr, který je víc jak polovina. Takže já odhaduji, že tady někde by měla být polovina úsečky AB. Tak, tady a tady. Takže já to dám trošku víc, jak to mám. No a já, když tady narýsuji jednu kružnici a druhou kružnici, tak tady budu mít moc, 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 moc čár. Takže já zkusím narýsovat jenom část té kružnice, která má střed v bodě A. Ještě si to potáhnu dál. Tak. Takhle. A teďka nehnu s poloměrem. Tak. Zabodnu do bodu B a narýsuji druhou kružnici, ale také jenom její část, tak, aby se mě ty kružnice nebo části té kružnice protnuly. Já totiž potřebuji tenhle ten bod K, tušku, tak, a tenhle ten bod L, ty průsečíky těch kružnic. Tak, a nyní si vezmu pravítko, přesně, aby to bylo. Tak, ještě posunu, abych. Se... No, to by mělo být ono. Vezmu si tušku a rýsuji Výborně e, přímku K. Takže zápis. Opravdu se mě podařilo narýsovat přímku P, která je kolmá s přímkou K, ale opravdu je kolmá. Já si to ten trojuhelník přece jenom vytáhnu. A prověřím. Takže rysku na jednu úsečku a Nejdelší strana trojuhelníku, ano, přesně sedí. Takže jsem dokázal, že jsem to narýsoval opravdu dvě přímky, které svírají pravý, pravý úhel, čili jsou navzájem kolmé. No, není to nic lehkého, ale vy to zvládnete.